Brněnská výtvarnice Jitka Dvorská představila své obrazy v galerii Žlutý kopec ve čtvrtek 5. září. Jak se výstava jmenuje, kolik je tady obrázků a zase se zeptám asi, proč zrovna objekt žen? Jo, tak výstava se jmenuje Tajemná, je tady asi 30 obrázků a žena mě prostě se líbí, no. Líbí se mně jako výtvarně, po výtvarné stránce. 30 obrázků, když se tak rozhlédnu, jsou různé. Jak dlouho jste je dávala dohromady? To je tak v průběhu jako několika let. Jo, většinu jsem dělala teď v poslední době, ale některý už jsou třeba starší, akorát jsem je třeba dotvářela ještě. Výstava s názvem Tajemná patří k samostatným výstavám, ve kterých autorka čerpá ze světa fantazie a kresby. Tak začala jsem malovat už jako dítě, protože jsem byla ve výtvarné rodině, jsem se narodila, takže jsem malovala celý život v podstatě, akorát jsem měla teda takovou 20-letou přetržku, kdy jsem se starala o členy rodiny. A technika je pastelka, všecko dělám klasickýma pastelkama, uměleckýma a potom to teda jakoby zvětšuju tiskem. Jo, takže originály nevystavuju většinou jako ty pastelkový. Ty objekty, ty ženy jsou z vašeho okolí, nebo vám někdo třeba sedí modelem, nebo se to vznikne ve vaší hlavě, nebo jak? Ne, žádný model, nikdo, nic, všechno je v hlavě a čerpám to z přírody. Dvorská je absolventkou střední umělecko-průmyslové školy v Brně. Máte třeba ty obrazy žen taky pojmenované? Určitě každá má svoje jméno, nebo ne? No, ani tak ne, já jim tak spíš říkám, já jim mám spíš jako členy rodiny, protože já nemám rodinu, takže pro mě je to taková moje rodina, no, jsou to takové moje holky. Jsou to prostě vaše kamošky. A tak určitě jim dáte nějaký jméno, a ne? Občas některé dám, no.